už je to týden od té doby, co vyšel FNAF film v kině. Já jsem to sám viděl, nebojte, nedopadl jsem jako tihleti týpci v kině. Ne, takhle jsem určitě nedopadl. Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa na tomto kanále, dneska se podíváme na FNAF memes. Takže rovnou upozorňuji, pokud jste film neviděli a nechcete si to spoilerovat, tak se na tohle video nekoukejte. Je to pro vaše vlastně nebezpečí, tohle bylo poslední varování. Podíváme se dneska teda na nějaký memy, které vyšly tady na Twitteru pod příspěvkem Davko Games, což myslím, že je jeden takový ten větší youtuber. A napsal tady, že ať tady postujou lidi nějaký memes, je tady 2000 komentářů. Nevím, vás chtěl upozornit, že pokud nemáte odběr, tak ho tady můžete zanechat. Velice mě to podpoří, to samý, když tady zanecháte lajčíko, jdeme na to. Dobrý, tak první meme je tady tenhle borec, ty vole, tenhle vždycky, ty vole, měl v tom filmu takovýhle výrazy, ty vole, že jsem se vždycky u toho začal smát, no. It's a canon event. Nice. Everywhere I go, I see his face. He has seen your browser history, no, ty vole, a v tom, ty vole, už si tam podíval, ty vole, do toho deníčku, vole, co jsi tam vyváděl na tom internetu. Jsi tam nekoukal na nějaký péčko. Jak měl skončit film? Excuse me? I can't do nights. That's such a shame. Yeah. Thank you. Excuse me? OK, tohle bylo dobré. Tomuhle se vůbec vyjadřovat nebudu. Říkali, že Bonnie je nejagresivnější ve filmu, ale Cupcake je něco jako, no, jako co si budeme, jako, tohle jsem úplně nečekal v tom filmu, ale dobře. Pěkně. Ale tak jako toto je úplně přesný, ty vole, tenhle ten meme. To je úplně mega true. Cupcake cool light. Kámo, ty lidi nechápu, jak oni tohle dokážou úplně editovat, ty pičo, ale jako cením, jako toto je dobré. Ježiš, tenhle meme jsem viděl a to vám rovnou říkám, že toto je můj nejoblíbenější meme. Toto je prostě nejlepší meme za mě. You're in trouble. Are you challenging me? Oh, too late. And you only have to worry about one thing, keeping people out. And you know, and keep the place tidy. That's two things. Jo. I fear no man, but that thing, it scared me. Jako hele, upřímně, já jsem se v tom filmu lekl, jako, jo, upřímně, já jsem se toho balloon boje jako lekl v tom filmu. Jak tam měl asi ty vole, on tam měl asi 2 jumpscary, tak jako lekl jsem se toho docela. A tak já jsem člověk, který se lekne z každý píčoviny, že jo. Me watching the spring lock scene. Pane bože. Job or not? How's the pay? Not great. But the hours are worse. Want the job or not? Dobré, tak jako, dobře, tak teď jestli tady někdo kouká na tohle z Mekáče, ty vole, jako zaměstnanci Mekáče, tak jako GG, no. Proč? Hank. Jak tě tohle prostě napadne tam hodit? Jak tě tam prostě napadne dát tu songu ze SpongeBoba, bráško? Jak tě to prostě napadne, ty vole? Ty vole, to si děláš píču. I always come back. Ne. Ty vole, jak tě tohle napadne prostě seditovat? Jak tě tohle prostě napadne, ty vole, to je v prděli. FNAF film, kde by měl dobrý sound design. Ach jo, ty vole, to je v prdeli. The Markiplier is here! Takže Markiplier nebyl ve filmu, tak prostě si udělali sochu Markipliera a dali si ji jakoby do kina. Tak jako dobře, no, to je taky možnost. Hey, how ya? Get the It don't bite. Yes, it do! Teda mi se nepochopil, že to napište do komentářů, jestli to chápete. Tilitruda scéna z filmu. Pěkně.
Was that the bite of 87? Jo, já vím, že toto jsem čekal, až někdo udělá prostě, protože jakmile jsem zhlédnul ten film a viděl jsem tuhle scénu, tak jsem si říkal, ty pičo, mímeři, ukažte se a udělejte to, co nejdříve, no. A už to tam bylo hned, tyho další den. I will shoot you. Dobrý edit. Live joke reaction. Hej a dost už s tím, ty vole. Hej, ale to jsem si přesně taky říkal, ty vole. Toto je úplně přesný, kámo. Toto je úplně kurva přesný. Jako takhle, já jsem vůbec nevěděl, kdo to je, ale potom mi došlo, že on tam vlastně říkal That's a Theory nebo něco takového tam řekl v tom filmu. Pak mi to došlo, že to je vlastně ten borec, co dělá nějaký teorie nebo něco takového. Check out my Epson phone background. Proč bys si to dával? You are the man who gave them power to destroy themselves again and again. Oppenheimer si necháme na jindy. Okay. Ne. Proč? Proč? Jestli jste tady někdo viděl Oppenheimer, tak vám prostě tohle dojde, toto je prostě perfekt. Ach jo, ty vole. Já vám říkám, opovažte se do komentářů psát nějaký vole, jinak vás zabanuju. Ach jo. Já když se koukám na security kamery předtím, než ukradnu FNAF Cardboard Cut. V kyně. Ale tohle já nechápu, jak někdo může být tak poslednej prostě tím FNAFkem, že si prostě ty vole v kyně mě ukradne takový ty, jak tam mají takový ty, jak se to říká, vole, takový ty reklamní plagáty nebo něco, prostě nechápu, jak prostě někdo může být tím tak poslednej, že si to prostě ukradne, já nechápu to. Tak dík, mám žlutý dolar, teda nemám, protože nemám monetizovaný kanál, ale to je úplně jedno. We both know you're not gonna use a... Jako co si budeme, asi by to fakt vyšlo, jako že by se musel střelit několikrát, aby prostě ten... No to je jedno. No to už jsem na konci, jo. Dámy a pánové, doufám, že se vám toto videjko líbilo, takový trošičku zase jiný oproti normální videu, co tady točím. Každopádně, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte zanechat lajčíkos. Pokud se na kanál líbí, můžete zanechat odběr, velice mě to podpoří. Že napište do komentářů, jaký meme vám přišel nejlepší a tak no. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne, večera, rána a see ya.